Dobrý den, jmenuji se Ondřej Heppner, živím se jako novinář už 25 let, což je docela dlouhá doba. Za tu dobu jsem založil, nebo řídil, nebo obojí několik titulů, které byly celostátní, nebo se proslavily různým způsobem. Teďka dělám už jenom svoje vlastní věci, konkrétně regionální noviny, které vycházejí v Praze a v Brně. 3 roky se věnuji tématu Petra Kramného. Příběhu Petra Kramného, který všichni známe z médií. Napsal jsem na to téma knížku, její obálka je tady. Nejen, že jde o zajímavý příběh, který jako vlastně známe, ale že se odehrál úplně jinak, než ho známe z médií. Petr Kramný neměl být odsouzen na 28 let vězení, protože podle veškerých poznatků, které o tom případu mám, a to jsem šel opravdu do hloubky, jde o nevinného člověka, který spáchal jenom to, že odjel s rodinou na dovolenou. Případ Kramného lze podle mého názoru shrnout do 2 slov. Selhání systému. Došlo k úplnému odtržení od takzvané mediální reality, nebo chcete-li virtuální reality, a od reálné reality. Prostě mezi těmi 2 světy byly chvíle, kdy mezi nimi nebyla vůbec žádná vazba. Motivem médií k úplnému zkreslení toho případu byl jednoznačně prodej deníku nebo tisku a sledovanost televizí. Médiím se zkrátka hodila verze, že vraždí otec rodiny, než jiná verze, protože jiná verze vlastně mi neprodávala. Scénářky zajímá především příběh, kdy je vrahem muž, otec, monstrum, který prostě byl málo smutný, měl divné vlasy, opravdu divnou bundu. Sledovanost případu Kramný byla obrovská, a to proto, že obsahovala prvek nutný pro každý případ, který chce být sledován, a to jsou fotografie. V případě Kramných jsme jich měli 10, 50 fotografií. Rodiny, která byla u moře, byla na vrcholu štěstí obklopená luxusem. Jak se vlastně dostaly fotografie Petra Kramného do případu? Dostali se tam zajímavou cestou, když doputovali z fotoaparátu Petra Kramného do fotoaparátu novináře Kočárka z Novy. Tenhle ten moment byl rozhodující pro další vývoj případu Kramný a byl to moment, který z něj následně udělal vraha. Médiím nemůžeme mít za zlé, že si vytvořili svůj vlastní příběh, který s realitou nesouvisí buď vůbec, nebo jen částečně. To je ostatně jako jejich práce. Oni jsou placeni za to, aby přinášeli informace, nebo ještě lépe řečeno, aby vytvářeli příběhy. Problém nastal v okamžiku, kdy vznikla takzvaná společenská objednávka, kdy se ta virtuální realita stala společenskou realitou. V tu chvíli byla policie, která případ vyšetřovala, ať už byl v Egyptě dávno uzavřen, tak ho vyšetřovala s tím, že vlastně má za úkol od společnosti chytit vraha. Jak vlastně dokázat vraždu, která se nestala? O tom si přečtete jednak v mé knížce a jednak se to dozvíte, když budete sledovat tento seriál.